Alpy z ptačí perspektivy. Ze Švýcarska až po Francii. Cesta z Oberlandu do departmánu Alp Maritim. Cesta za poznáváním světa velehor. Česká televize uvádí francouzský cyklus Majestátní Alpy. Z Chablé k vrcholu Mont Blancu. V horním Savojsku se můžete vysoko v horách ubytovat v neobyčejných penzionech. Nedaleko obce Kliza jede po asfaltové cestě reprezentantka v jízdě na horském kole. Na svazích Mont Blancu ve výšce 4000 metrů dokončují tesaři pozoruhodnou stavbu. Dnes nás cesta za vrcholky Alp zavede do horního Savojska. Nejdříve do Chablé, pak po překročení údolí Arv do Ansy, La Cluza, střediska Leže a konečně se dostaneme k Mont Blancu a Saint-Gervais. První etapu začínáme v Chablé, na hranici mezi Francií a Švýcarskem, v oblasti rozkládající se poblíž břehů Ženevského jezera. Zdejší krajinu utvářelo zemědělství a její ekonomická aktivita se soustředila do historického hlavního města Thonon-les-Bains. Na okraji obcí Morzin a Avoria se zastavíme v letovisku Châtel ve výšce 1200 metrů. Toto rodinné středisko zimních a letních sportů vzniklo na úpatí vysokohorských pastvin. Za atrakci zvanou Le Fantasticable zodpovídá Jean-Louis Thuillon, šéf sjezdovek v Châtel. Dobře upevněn v bezpečnostním postroji přelétává Jean-Louis areál a kontroluje zařízení před zazimováním. Fantasticable je obří lanový sklus, po kterém zájemci sjíždějí rychlostí 100 km za hodinu do 1500 metrů vzdáleného cíle. Led ve výšce 200 metrů nad terénem trvá asi minutu. Ten, kdo se sem odváží, se musí smířit s jistým nepohodlím, ale na druhé straně mu zůstane nezapomenutelný zážitek. V horském středisku Châtel má Jean-Louis ve svém týmu přes 30 záchranářů. V zimě jsou na sjezdovkách nepostradatelní, ale jejich práce je důležitá i v létě. A právě v létě někteří z nich provádějí práce na úpravě a údržbě tratí. Na konci léta zastavíme provoz letních atrakcí a zahájíme přípravu na zimní aktivity, což představuje umělé zasněžování, revizi sněhových děl nebo umístění přečerpávacích stanic. Překontrolují se sněžné rolby a pak zbývají poslední letní práce na tratích, například jejich zatravňování. A pak už čekáme na sníh, snažíme se, abychom byli na jeho příchod připraveni. Instalace umělých zasněžovacích systémů na svazích Chablé je pro zdejší středisko podmínkou přežití. Výroba sněhu je snadná, ale potřebujete základní složku – vodu. Snažíme se předzásobit co největším množstvím vody v době, kdy je jí na horách hodně. To se děje hlavně na jaře, když tady je sníh kolem vysokohorských jezer. K tomu máme buď upravená přírodní jezera, nebo uměle vybudovaná. A pak vytvoříme směs vody a vzduchu, kterou ženeme zařízením, kterému říkáme sněžné dělo. Voda, která se uvolní v mikrokapkách ve studeném vzduchu, vytvoří malý sněhový krystal. My se hlavně snažíme vyrábět sníh nejvyšší možné kvality, aby lidem nepřipadal jako led. Při globálním oteplování se běžně setkáváme se zimou bez sněhu. Mnoho alpských středisek se proto vybavilo automatizovanými továrnami na sníh. V Châtel jejich instalaci ověřuje tým Jeana Louise. Kdybychom uměle nezasněžovali, jako například v minulém roce, tak by mnoho středisek nemohlo být přes zimu v provozu. Měli jsme suchou zimu, hlavně ve Valle d'Abondance. A kdybychom loni nezachránili sezónu díky umělému sněhu, měli bychom tu 3000 nezaměstnaných. V savojských letoviscích získal Jean-Louis velmi cenné zkušenosti, které teď předává nové generaci záchranářů. Le
Povolání záchranáře je na jedné straně zaměstnání zcela moderní, na druhé trochu tradiční. Jsem takový pastýř lyžařů. K večeru musím svoje ovečky zahnat domů v co nejlepším stavu. Lidé se sem na sjezdovky těší, rádi se vracejí, věří, že o ně bude dobře postaráno. Tahle služba zmizet nemůže, protože lidé s ní počítají a vyhledávají. Nejezdí sem, aby šlapali do kopce, ale aby na lyžích sjížděli dolů. Opouštíme vysokohorské pastviny Val d'Abondance a vyrážíme k Bonne-en-Chablais na rozlehlé louky s pasoucím se dobytkem, které leží jen pár kilometrů od Ženevského jezera. Izalin a André Charmotovi jsou chovatelé koní, kteří se rozhodli usadit v Horním Savojsku. André se tady narodil, Izalin pochází ze Švýcarska. Jejich centrum, které láká mnoho milovníků jezdectví, se nachází poblíž Ženevy. Je příjemné je hladit. Je to skutečný vztah. Sentimentální i emocionální. Reagují na sebe menší požadavek jezdce nebo osoby, která se o ně stará. Tohle zvíře splňuje všechna moje kritéria. Existuje mezi námi citový vztah. Jakési vzájemné spiklenectví, které mě asi dostalo nejvíc. Pro chovatele je taková vazba se zvířetem nezbytnou součástí práce. Izalin a André potřebují 2 roky na to, aby koně připravili pro svou specialitu westernovou jízdu. Na naší farmě se ve velké míře věnujeme chovu Quarter Horse, americkému kovbojskému koni. Toto plemeno pochází ze Spojených států. Koně cvičíme pro westernovou jízdu a na takzvaný cutting, což je pro nás taková vlajková loď. Když jsem ve Spojených státech viděla pracovat kovboje, poznala jsem další formu spolupráce. Je naprosto fantastické, že můžete pracovat s koněm celý den. Když jsem začala s cuttingem, měla jsem opravdu úžasný pocit. Můj kůň přebíral veškerou iniciativu. Dělal přesně to, co jsem po něm chtěla. Smyslem této disciplíny je vybrat jedince a oddělit ho od zbytku stáda. Jezdec je na to sám. Ruku, kterou předtím ovládal koně, položí zvířeti na krk a kůň začne dělat svou práci. Drží dobytče dál od stáda a to pak jiní jezdci označí nebo chytí do lasa. Koně tohle baví, ale stojí zatím velké úsilí, než ho to naučíte. Ale kůň, kterému se to zalíbí, kterého to baví, to zvládne skvěle. Je to vlastně takový tanec telete a koně. Umění cuttingu vyžaduje intenzivní trénink. Izalin a André, nadšení propagátoři jezdectví, chtějí, aby jejich koně našli místo u lidí, kteří v údolích i na horách Chablais chovají dobytek. Žít mezi koňmi, to mě uklidňuje, to mi dovoluje žít naplno. Tady jsem si pro sebe našla svůj malý ráj na zemi. Je to fantastické. Opouštíme pohoří Chablais a pokračujeme v cestě do Vallée d'Arve. Nad městečkem Bonneville se rozprostírá známá vinice. Výborná šumivá vína ze Savojska, z Ais, pocházejí z těchto svahů. Setkáváme se s nimi i v těch nejlepších sklepech. My však stoupáme po druhé straně údolí a před námi se otevírá horský masiv Fossigny. Skrývají se v něm skutečné malé ráje, jako například vysokohorská pastvina Solezon ležící ve výšce 2000 metrů. Na horním konci vápencové plošiny narazíme na Rocher de Lechaux.
Za touto bariérou útesů se skrývá země s úrodnou půdou, zavlažovanou horským potokem Born. Bystřina protéká obcemi Grand Bornan, Antermon a Petit Bornan Le Glière. Ve vesnici Petit Bornan mají nejvýše položenou lesní školku v severních Alpách. Pěstují tu na téměř 34 hektarech stromky i rostliny z bohatého alpského ekosystému. Pěstovat stromy v nadmořské výšce kolem 1000 metrů bylo odvážné rozhodnutí, ale Pascal Brissier a jeho partner Jean-Yves Perilla to zvládli. Nesnažíme se pěstovat vzácné rostliny. Máme tu i základní druhy. My jsme jen pěstitelé, nesnažíme se dělat zázraky za každou cenu. Naší současnou výhodou je jednak geografická poloha, jsme vysoko v horách, ale také to, že se nesnažíme růst rostlin urychlovat. A proto jsou odolné. O tuto specializovanou firmu založenou před 60 lety se starají Pascal a Jean-Yves. Než stromy prodají zákazníkům, musí jim věnovat několik let velkou pozornost. Pascal se věnuje terénním úpravám a stavbám. S nadšením sobě vlastním se snaží předávat své zkušenosti. Pravidelně a bez problémů dokážeme sázet stromy od 2 do 4 i do 5 metrů. Ve školkách máme ještě starší a vyšší stromy, které mají 5, 6, někdy i 7 metrů. Téměř každý rok přijde někdo, kdo má takové zvláštní požadavky. Botanicky řečeno, čím je strom menší, tím lepší jsou jeho šance na přežití. Ale my víme, jak na to. Toho se nebojíme. Každý se může dívat na věc jinak. Můj pohled nemusí být stejný jako kolegů, kteří se mnou pracují, ale musím říct, že jsme už udělali velký krok dopředu. Podařilo se lidi nadchnout a získat je pro pěstování stromů ve vyšší nadmořské výšce. Ostatní věci se řeší přirozeně. Člověk je tu proto, aby ukázal směr, aby to, co zná, si nenechával jen pro sebe, aby to předával dál. Borovice limba, modřín opadavý či listnaté stromy ze zdejší školky odolávají nástrahám horského prostředí, zimě, větru, neúrodné půdě. Po dosažení požadované velikosti se některé stromy prodají a jiné přesadí na pozemek u chaty ve výšce 2000 metrů. Naučil jsem se znát jehličnaté stromy. Dnes asi nejvíc obdivuju borovici limbu. Je to tak trochu náš maskot. Velmi pomalu roste. Můžeme ji vysazovat i v nejvyšší nadmořské výšce. Myslím, že jsme jediní, kdo borovice nabízí takhle vzrostlé. Pokud tu máme skutečně něco mimořádného, tak je to právě borovice limba. Dnes už nejsem v takovém kontaktu s lidmi jako dřív. Jsem zavřený v kanceláři a mezi 2 schůzkami se snažím procházet po lesní školce nebo po lese. To je můj způsob odreagování. Opouštíme lesní školku v údolí Petit Bornan a vydáváme se na náhorní plošinu Glière. Tato oblast ležící v nadmořské výšce 1500 metrů se stala dějištěm významných bojů za druhé světové války a zůstává pro francouzské dějiny symbolem. V roce 1973 zde byl vztyčen národní památník jako připomínka obětí francouzského odboje. Památník představuje ruku držící slunce. Pokračujeme dál přes vysokohorské pastviny a vápencové vrcholky masivu Born, Permlan, Dan de Crue a Tournet, vypínající se do výšky 2300 metrů. Dole leží jezero Ansi. Na horizontu vystupuje pohoří Semnou a horské pásmo Bauge. Když to meteorologické podmínky umožňují, vyrážejí paraglidisté z jednoho z nejznámějších míst pro volný let z průsmyku Forkla.
Na břehu jezera na 200-metrové skále stojí hrad Menton Saint-Bernard, opravdová dominanta krajiny. Hlavním městem Horního Savojska je Annecy, přezdívané Malé Benátky. I když město dbá na zachování svého středověkého dědictví, podporuje i modernizaci. Své místo zde našlo mnoho úspěšných firem vyrábějících sportovní zboží a textil. Claire Alvernová je designérka. Pracuje v ateliéru, kde se navrhují a šijí speciální oděvy. Připravuje kolekce pro známé firmy vyrábějící lyžařské a horolezecké oblečení. Cítím se úplně svobodně. Ve chvíli, kdy nějakou práci úspěšně dokončíme, tak myslím na to, jak je skvělé, že můžu svobodně navrhovat. Designéři s napětím sledují technologické inovace a neustále se snaží je využít při výrobě oblečení i vybavení. Zakladatel společnosti podporuje týmového ducha svých zaměstnanců. Už 2 roky spolupracuju s Georgem Pesetem a stále ho nedokážu úplně pochopit. Ale to on ve skutečnosti dává všechno dohromady. Spojuje lidi, věci, myšlenky. Rád vytváří takový velký mix všeho, co vidí. Pak je ale trochu obtížné to strukturovat v tom smyslu, aby z toho něco vzešlo. V dílně probíhají všechny fáze vývoje lyžařského oblečení od prvního náčrtku až po prototyp. Považuju to za naprostý zázrak. Na začátku není nic a na konci vidíte hotový výrobek. Jsem ráda, když pochopím, co zákazník chce. A jsem ještě radši, když to poznám dřív než on. Claire našla uspokojení z práce ve firmě, která si cení mládí. To je pro jejího majitele také synonymem efektivity a kreativity. Oblečení, které vytváříme, dovoluje dělat i to, co by v jiných podmínkách vůbec nešlo, nebo jen velmi obtížně. Mám tím na mysli oblečení pro různé expedice, pro nějaké rekordy či mimořádné výkony, ale ne v původním slova smyslu. Já zatím vidím spíš svobodu pohybu. Vidím zatím zážitek. Zanecháváme za sebou Annecy a směřujeme k vysokohorským pastvinám a vápencovému masivu Aravy. Ve většině obcí zdejšího kraje se lidé živí zemědělstvím. Dalším velkým bohatstvím zdejší přírody je les. Těžba dřeva ve vysoké nadmořské výšce vyžaduje náročné vybavení, zejména pro přepravu pokácených stromů. Čerstvě nařezané kmeny se skladují v údolí po dobu několika měsíců. Pak se pořežou a dodají dřevo zpracujícímu průmyslu. Jehož závody jsou rozmístěné kolem města Thon. Dřevo a jeho zpracování patří mezi nejdynamičtěji se rozvíjející odvětví v Aravě. Na kopcích kolem Villars-sur-Thon se v lesích ukrývají zvláštní stavby. Penziony Iga a Patrice Genandových. Během celého jara i léta sleduje Igo každou maličkost a dělá vše proto, aby své hosty mohl přivítat v co nejlepším prostředí. S otcem jsme si tak trochu uskutečnili svůj dětský sen. Pravda je, že když přemýšlíme o nějaké další chatě, máme vždy dojem, že ji bude velmi těžké zbudovat. Dali jsme se do toho společně. Měli jsme nápady, měli jsme vizi dobrodružného parku, alespoň jeho kostry. Všechno jsme to nějak spojili. I když jsme s otcem nějakou původní rámcovou představu měli, nebudu vám tvrdit, že to bylo kdo ví jak jednoduché.
Samozřejmě je tu skvělý výběr kvalitních stromů. Musí být pevné. Musíme dbát na bezpečnost. Chaty mají dřevěné kostry, udělané v duchu zdejší tesařské tradice. Jejich stavba vám přináší velké potěšení. Vybudovat takovou chatu, to znamená, řekněme, 3 až 4 měsíce práce na plný úvazek. Hrubou stavbu dokončíme tak za 4 měsíce. A pak každé jaro a podzim provádíme údržbu. Vyměňujeme opotřebovaná prkna, musíme napnout lana, některá zase kleštěmi povolit, abychom umožnili stromům přirozený růst a nepoškozovali je. Snažíme se, aby naše chaty vydržely v korunách stromů co nejdéle. Při jejich stavbě jsme dodržovali ráz místní architektury. Chaty jsou vyrobené ze starého dřeva. Dřevo je tradičně zpracované, ohoblované, střecha šindelová. Postupovali jsme stejným způsobem, jak se to tady dělávalo vždycky. Igo, bývalý špičkový sportovec a lyžařský instruktor, si našel po vyražení i na léto. Se svým typem ubytování si získal okamžitý úspěch. Říká tomu ekopenziony. V 9metrové výšce nabízí Igo každému hostovi originální pobyt v srdci lesa. Lidé sem nejezdí jen kvůli našim chatám, ale také kvůli společenské atmosféře, kvůli nabídce jídla a pak hlavně kvůli zdejší krajině, kvůli přírodě. Něco takového jinde jen tak nezažijí. Nejbližší stavení je 4 kilometry daleko, není tu žádný hluk. Žijeme tu skutečně v divočině, žijeme naprosto ekologicky. Vaříme savojskou kuchyni, používáme zdejší produkty, všechno tu souvisí se vším a pak ta atmosféra. Má to úžasnou atmosféru, přímo tu tryská energie. Chceme i dál zůstat v prostředí, kde si člověk dokáže zachovat soukromí. Z Villars-sur-Thon pokračujeme dál k masivu Aravy. Krajina, kterou protínají průsmyky, náhorní roviny i údolí vyhloubená bystřinami, zůstala převážně zemědělská. Rozvoj lyžařských středisek samozřejmě ekonomické aktivity rozšířil, ale do krajiny příliš nezasáhl. Středisko La Clusa si zachovalo kouzlo horské vesnice. Zdejší lidé si váží hodnoty místní architektury. Trénuje tu i Emily Saduová, držitelka stříbrné medaile z mistrovství světa ve sjezdu na kolečkových bruslích. Začala jsem jezdit na inlinech úplně přirozeně. Na začátku to byl v podstatě můj dopravní prostředek. Způsob, jak se dostat do školy, jak vyrazit do průsmyku Aravy. A pak jsem měla trochu štěstí, když si mě vybrali do týmu, kde jsem mohla trénovat na vyšší úrovni a mě to začalo hrozně bavit. A protože jsem tak trochu blázen, nebojím se, tak mě to dostalo na různé světové poháry, kde už se závodí na vysoké úrovni. Je to pocit svobody. Můžu to přirovnat ke sjezdovému lyžování. Jste svobodní, když v pohodě jedete dolů po silnici. Samozřejmě je tu i jisté riziko. Nevěřte tomu, že můžete jezdit, jak se vám zachce. Máme rychlost pod kontrolou. Dáváme pozor nejen na druhé, ale hlídáme i sami sebe. Nejde nám jen a jen o rekordy. Bývalá mistryně v běhu na lyžích Emily se věnuje mnoha sportům. Každou svou činnost dělá s důkladností sobě vlastní a tak už dosáhla pozoruhodných výkonů.
Vlak lyza. Začne člověk sportovat tak nějak automaticky. Časem některé disciplíny změníme. Já začala s běžkami. Byla jsem hodně dobrá a pak jsem se snažila věnovat i dalším druhům sportu. Ale chyběly mi týmové disciplíny a proto jsem se zapsala do hokejového klubu Vlak lyza, abych ten kolektivní duch poznala. Abych zjistila, co takový sportovní kolektiv znamená. Ženský hokej, který vznikl v roce 1940 v Šamoni, klade důraz na vzájemné sportovní porozumění a přátelské vztahy. Hokej, který se někdy označuje za hrubý sport, se stal pro ženy v roce 1998 olympijskou disciplínou. Lední hokej může vypadat trochu brutálně, ale my děvčata si to skvěle užíváme. Máme fáze, kdy hrajeme a jiné, kdy se učíme. Hodně se používá taktika. Pro nás, pro ženský, je to zábava a protože máme dobré chrániče, nemůžeme si ublížit. Máme skvělý pocit z toho, jak nám to jezdí. Máme skvělý pocit ze hry. Jdeme do toho, zkoušíme udělat kličku soupeřce, abychom mohli vstřelit branku. A když se to podaří, tak si to opravdu hodně užíváme, skáčeme radostí. U nás hrajeme všechny za tým a to je moc fajn. Každé ráno, když vstanu, tak obdivuju hory, které se tyčí kolem mě. Jen malý kousek od domu máme jezero Anci a je tu samozřejmě i město. Nežijeme úplně na samotě, je tu kus civilizace. A já jsem hlavně ráda, že můžu žít na horách. Opouštíme vesnici La Cluza a pokračujeme v cestě. Opět překračujeme údolí řeky Arvy a dostáváme se ke středisku Leže. Nad městem Cluz v nadmořské výšce 1000 metrů leží na úpatí horského hřebene Barži vesnice Mont-Saxonné. Od kostela na nebevzetí Panny Marie nabízí Belvedere de Fossine neobyčejný rozhled po celém kraji. Konfigurace horského terénu na druhé straně údolí řeky Arv přispěla k rozmachu lyžařských areálů. Kdysi se obyvatelé obce Leže, ležící ve střední části pohoří, živili především prací se dřevem. Dnes se toto středisko v zimě specializuje na lyžování a v létě na horskou cyklistiku. Mají tu vyhrazené okruhy, sjezdovky, tratě pro cross country i bike park. Zdejší rozlehlý a rozmanitý terén láká mnoho nadšenců věnujících se těmto sportovním aktivitám. Christophe Rosen, prezident klubu horských kol v Leže, vychovává amatéry a dělá z nich budoucí závodníky. Jízda na horském kole, to je velká vášeň, která se odráží i ve způsobu života. Když si kolo někdo zamiluje, tak v letní sezóně žije jen pro horskou cyklistiku. A je to i skvělá příležitost dostat se na krásná místa. První kola určená pro jízdu v horských terénech se objevila v polovině 70. let minulého století ve Spojených státech. Dnes je horské kolo vybavené širšími pneumatikami s výrazným vzorkem, má zesílený rám a odpruženou vidlici. Po mnoha letech závodění se dnes ve svém klubu věnuje Christophe dětem. Když jezdíte špatně, může to být riskantní. Je to sport, při kterém můžete spadnout a způsobit si zranění, protože tady se nepadá do sněhu, tady narazíte na tvrdou zem. Ale když absolvujete kvalitní trénink, riziko zranění můžete dost omezit.
Budeme pokračovat v tréninku. Vyzkoušíme si ty malé zatáčky na zelené dráze. Pravidlo číslo 1. Musíte pořád myslet na nohy na pedálech, takže vnitřní noha vždy nahoře a vnější vždy dole, abychom tak optimalizovali kopírování terénu. V současné době máme asi 50 dětí se sportovní registrací. Trénujeme po celou sezonu, pak pořádáme soutěže pro ty, kteří chtějí postoupit výš a kteří chtějí věnovat své zálibě více času. Zařadíme je na odpovídající místo, postaráme se o registraci u federace a následně je budeme připravovat na závody. Mistrovství světa, mistrovství Francie, opening weekend. Středisko se stalo místem setkávání nadšenců do mountain bikeů, tedy horských kol. Pokud se člověk chce opravdu zdokonalit, tak musí přemýšlet nad tím, co dělá. Musí číst s předstihem terén, naučit se kolo ovládat, být stále ve střehu a rychle reagovat. Kdo se chce jen tak projet, může si ve volném čase vybrat třeba zelenou trať. Tam nepotřebujete umět jezdit moc technicky. Ale pokud si bude chtít pohrát s rychlostí, jezdit na členitějším terénu, tak už musí slušně zvládnout techniku. Tím se předejde mnoha pádů. S údržbou kol je to jako se vším. Kolo dostává pořádně zabrat. Musíte ho proto čistit, promazávat, zkontrolovat přitažení šroubů. Jde o poměrně drahý materiál. Když se o něj ale dobře staráte, tak se vám to vyplatí. Po celodenní výšce musíte kolo zkontrolovat, trochu mu poopravit zdraví, abyste na něm mohli zase další den vyrazit. Nyní se před námi otevírá údolí Jiffre, pojmenované po řece, která pramení na úpatí hory Rian. Údolí uzavírá přírodní ledovcový kotel zvaný Cirque Fer a Cheval. Má tvar koňské podkovy, tvoří ho půlkruh vápencových srázů, rozkládajících se na několika kilometrech čtverečních. Stěny vysoké 500 až 700 metrů dali této oblasti název země vodopádů a jednomu z nich, Cascade de Rouge, se přezdívá Královna Alp. Tento skalní amfiteátr, kdysi vymodelovaný ledovci, nese stopy pozdější fluviální eroze. Vrcholky hor zde vystupují do výšky téměř 3000 metrů, například Štít, Tenverš nebo Cheval Blanc. Kolem června se na těchto dech beroucích útesech začínají objevovat prameny vody a doslova z nich začne tryskat přes 30 impozantních vodopádů. Tento největší alpský horský ledovcový kotel, zařazený mezi významné francouzské přírodní památky, je součástí rezervace Sixth Fair a Cheval. Ještě výš najdeme Le Désert de Platé, vápencovou náhorní plošinu, vytvořenou ledovci a stékající vodou. Jde o jedinečnou evropskou lokalitu. Míjíme vrcholky přírodní rezervace Aiguille Rouge a Montbieu a podél údolí Berard sestupujeme do vesnice Valorsin, chráněné před rušným údolím Chamonix. Kostel ve Valorsin poškodilo od 18. století několik sesuvů sněhu. Proto ho chrání kamenná hráz plnící funkci zábrany proti lavinám. Na okraji masivu Mont Blanc se zastavujeme v nadmořské výšce 2000 metrů v nenápadně skrytém údolí Trélezo. Náš průvodce, Frédéric Ance z obce Valorsin, miluje chození po horách a hledání přírodních skalních krystalů. Říkali mi, že jestli se nebudu dobře učit, tak se ze mě stane průvodce nebo lyžařský instruktor. A stalo se.
Mám pocit, že tohle musí být v člověku. To snad ani není práce. Neděláme to kvůli penězům. Nejvíc se mi na tom líbí ta svoboda, možnost lidem ukazovat tahle nádherná místa. Ale dělat průvodce se stalo luxusem. Život je tak drahý, že mnoho skutečných průvodců už nezbylo. Nemůžeme si dovolit ztrácet dny čekáním na dobré počasí, na správné podmínky, abychom vyrazili na vrchol Dri nebo Grand Jorass. Proto se dneska průvodci věnují kanioningu, jízdě na kole nebo lanovému parku. To víte, nějaké peníze domů přinést musíte. Já se spíš považuji za průvodce sběratele krystalů. Neživí mě to, i když občas něco prodám, ale dělám to hlavně proto, že je to nádherná práce. Když se budovala přehrada Emoson, udělali skoro všude štoly, aby sebrali vodu ze všech údolí, vodu z ledovců a přitom našli obrovskou jeskyni s krystaly. A tak jsme tam s otcem a bratrem často chodili. Letos to bude 40 let. Říkáme, že jdeme na krystaly stejně, jako bychom šli na houby. Musíte prohledávat terén křížem krážem. Máme i svoje místa, kam se vracíme. Na stejné místo chodím i 2 roky. Snažíme se taková místa držet v tajnosti. Někdy je ani znovu nenajdeme, tak se hory mění. Tradice hledačů krystalů je součástí alpského kulturního dědictví a patří k jedné z fascinujících atrakcí zdejších velehor. Nacházíme přímo klenoty. Třeba v lokalitě, jako je ta zdejší, uprostřed lomových či normálně vylámaných kusů kamení. Tyhle přírodní šperky vydlabáváme pomocí dláta. Je to opravdová zednická bižuterie. Pro Frederika je tání ledovců dobrou i špatnou zprávou. Ohrožuje sice jeho práci průvodce, ale na druhé straně odkrývá části hor, kde může nazbírat nové krystaly. Neradi je necháváme na místě, ale když máme pytel plný, přestáváme kopat. 35 kilo, to je maximum. Na sestup potřebujeme často víc času než na výstup. Není to snadné, chvíli trvá, než krystaly skončí v perfektním stavu někde na polici. Musíte mít trpělivost. Nejlíp vypadají po umytí ve vodě, to je prostě nádhera. Jakmile ale vystavíte působení kyseliny, už to přestává být šperk. Naše příroda je bohatá. Najdete tu všechno, dokonce i zlato. To už nějakou dobu hledám. Rád bych sehnal místo, kde bych je mohl vystavit a kde by je vystavovali i moji kamarádi, hledači krystalů, kteří mají doma spoustu hezkých kousků. Rád bych to lidem ukázal. Naše cesta pokračuje do srdce masivu Mont Blanc, ke spodní části ledovce Argentière a k Mont Dolan, hraničnímu vrcholku ležícímu mezi Švýcarskem, Francií a Itálií. Ještě výš se tyčí do výšky přes 4000 metrů Aiguille Verte. Horské pásmo Le Court, Le Druat, Le Druy, to jsou legendární vrcholy a sen každého alpského horolezce. O něco dále se vynořuje majestátní severní stěna vrcholu Grand Jorass. V roce 1935 ji jako první zdolal německý horolezecký tým.
O něco níže na okraji ledovce Telefr stojí ve výšce 2700 metrů horská chata Kuverkl. Tato stará budova zůstává i přes zimu otevřená pro ty nejodvážnější horolezce. Překonáváme ledovec Glacier du Jean a pod námi se objevuje Vallée Blanche. V zimě tu lákají na ty nejkrásnější alpské sjezdovky, ale jsou tu i nehlídané a neznačené cesty, které vedou mimo hlavní tratě po popraskaném povrchu ledovců. Na hlavním vrcholu Aiguille du Midi ve výšce 3842 metrů stojí věž ukrývající telekomunikační antény. Zdejší lanovka vyváží do světa velehor tisícovky návštěvníků. Aiguille du Midi je také výchozím bodem cesty do Vallée Blanche. Jejíž technicky nejtěžší část je pěší sestup po hřebeni za pomoci lan a skop. Tento asi 20 kilometrů dlouhý sjezd si každoročně, často v doprovodu zdejších průvodců, vychutnávají lyžaři z celého světa. Na tomto jedinečném místě s 360-stupňovým panoramatem se potkáváme s Kristin Žanenovou, lékařkou a horolezkyní, která zdolala vrchol Mount Everestu a jako první žena dosáhla na lyžích severního pólu. Právě vyráží mimo tradiční značené trasy, jen tak pro potěšení z fyzického výkonu. V létě Vallée Blanche zcela změní svůj vzhled. Stane se z něho opravdové ledové moře, zatímco v letní sezóně patří toto kamenné království horolezcům a turistům. Rozmanitost aktivit nabízených v údolí Šamony rozhodla o tom, že si zde Kristin založila základní tábor svého sdružení s názvem Každému jeho Everest. Snažíme se pomáhat dětem, které onemocněly rakovinou nebo leukémií. Výstup na vrchol Mount Everestu přirovnávám k nemoci. Ze základního tábora musíš vylézt do tábora číslo 2, pak se musíš dostat dál na vrchol. Celá tahle symbolika, ta paralela, je velmi silná. Jedna holčička mi napsala, že jsem jí pomohla najít cestu, jak se uzdravit. Myslela jsem si, že pro nemocné děti se nedá nic udělat. A my dokázali pravý opak. Oni nepřijíždějí na obyčejný pobyt na horách. Využíváme hory jako terapeutický nástroj. Je to v podstatě expedice. Dorazíme do základního tábora a postupně se děti učí, jak lézt vzhůru. Učí se šplhat. Máme tu park plný dobrodružství. Děti se můžou pohybovat mezi stromy. Hravým způsobem jim pomáháme bojovat se strachem. A poslední den, den výstupu na vrchol s veškerou symbolikou, jakou takové dosažení vrcholu má, si můžou říct, vyhrál jsem na sebe hrdý, já to zvládnul. To, co mě na téhle práci baví, je překonávání strachu. A když někdo ten strach překoná, v té chvíli si začne věřit. A když to přeneseme na skutečný zdravotní stav dítěte, tak ví, že dokáže překonat i jiné věci. Doktorka Kristin už doprovodila na vrchol více než 3000 dětí. Pro ní je onemocnění něco jako výzva. Je to Everest, který se musí zdolat. V jejím centru umožňuje výcvik sportovního lezení dětem překonávat potíže. Dokážou přitom zapomenout na své obavy. Nezapomínejte, že tyhle děti tady šplhají poprvé. Nikdy to nedělali, nebo jen velmi výjimečně. Tahle horolezecká stěna je mnohem bezpečnější, mnohem zábavnější. A tím se u dětí zvyšuje pocit sebedůvěry. Protože je snazší lézt tady po stěně, než někde venku po horách. Nemusíš nic dělat, jenom takhle skákej. Budeme to dělat společně.
Uvědomují si, že tohle je takový dům šampionů. Heslo každému jeho Everest nám ukládá, aby si každý něco dokázal. Tohle místo má svůj příběh, vždyť nedaleko je magický Mont Blanc. To je pojem, který každý zná a to má taky svou hodnotu. Děti vidí, že sem jezdí turisté, aby se podívali na Mont Blanc. I to je příležitost, jak vše přehodnotit a dojít k závěru, že i nemoc může přinést něco pozitivního. Znamená to velkou odpovědnost. Vyžaduje to od nás hodně energie, ale pomáhá nám láska k horám. A mým lékem na depresi je lyžování. Velehory, Valé Blanche. Ale nedělám si žádné násilí, chci z toho mít radost. Když se dostanu nahoru, cítím se dobře. Tam nahoře mám pocit naplnění. Výstavba hor. Chat ve 20. století umožnila horolezcům dostat se blíž k masívu Mont Blanc. V létě, kdy už zde pracuje personál, se tyto chaty stávají výchozím bodem pro lezení po horách i pro výlety na ledovce. Le Grand Capucin se tyčí ještě 400 metrů nad ledovcem. Už po několik generací láká tento žulový obelisk nejzkušenější horolezce. Kdysi byly hory považovány za domov bohů. Proto průvodci ze Šamony umístili na oba symbolické vrcholy zdejšího masivu sochy Panny Marie. Jako symbol na nebe vstoupení a duchovního očištění bdí tedy nad údolím na vrcholu Grépon od roku 1927 socha Světice. Mont Blanc, nejvyšší hora v Evropě, každoročně láká stovky horolezců. K dosažení vrcholu vede řada cest, každá jinak obtížná. Aby bylo možné regulovat nadměrné množství návštěvníků, bylo nutné přistavět u chaty Gouté, kde je povinná zastávka, novou budovu. Výstavba chaty nad obcí Saint-Gervais, jedné z nejvýše položených ve Francii, ve výšce téměř 4000 metrů, představovala výzvu jak pro architekty, tak i pro moderní technologie. Tesař Bruno Cart má na tomto dobrodružství podíl. Já jsem tu nabídku nadšeně přijal, protože renovace chaty Gouté pro mě byla něčím symbolickým. Něčím, co na mě hodně zapůsobilo. Byl bych rád, kdyby moje děti, kdyby moje vnoučata jednou říkali, no jo, byl to náš táta, náš dědeček, kdo tam pracoval, kdo k tomu přispěl. Parta dělníků nechodí spát do údolí, protože období léta tady trvá jen krátce. Každý večer jen sejdou do staré chaty a každé ráno se vrací na staveniště. To, že na téhle stavbě můžu pracovat, pro mě znamená hodně. Navíc nejde o nějakou banální stavbu. Její konstrukce vejcovitého tvaru je velmi komplikovaná. Tak jsem si řekl, u toho musím být. Je to pěkný projekt, jdu do toho. Je to moje srdeční záležitost.
Kostru vyrábějí v dílnách dole pod horami. Samozřejmě na základě počítačových výpočtů. Všechno se nařeže v dílně, převeze do Saint-Gervais a pak konečně dopraví helikoptérou až sem. Samozřejmě to vyžaduje pěkné počasí, musí být dobré klimatické podmínky, nesmí foukat vítr, nesmí být mlha, samozřejmě nesmí sněžit, abychom pak mohli vše smontovat. Dřevo je materiál budoucnosti, hlavně tady, kvůli hmotnosti, protože váha je hodně důležitá. Dřevo se velmi dobře dokáže přizpůsobit stavbám ve vysokých nadmořských výškách. Materiál je třeba dopravovat helikoptérou, musí se ho přepravit spousta tun a cena převozu je hodně vysoká. Tvar stavby vypadá moc hezky. Bude vidět i z údolí. Myslím, že bude daleko hezčí než ta původní. Bruno Kart spokojeně sleduje, jak jeho dílo získává tvar. Díky pracovnímu nasazení a přítomnosti různých specialistů nebude stavba chaty trvat déle než 2 roky. Hodně lidí se sem chodí dívat. Nepřijdou jen kvůli Mont Blancu. A samozřejmě to tady zvýší návštěvnost, což asi není tak úplně dobré. Ale máme tu Mont Blanc a ten lidi láká. Tak tomu bude vždycky. O Mont Blanc musíme dbát, bojovat proti jeho znečišťování, starat se o přírodu. To musí lidé bezvýhradně respektovat. Opouštíme Fossine a naše dnešní cesta končí u vrcholu Královské cesty na Mont Blancu, na nejvyšším bodě Alp ve výšce 4810 metrů. Na českém znění spolupracovali Bohdan Tůma, Zdeněk Mahdal, Ivo Novák, Filip Švarc, René Slováčková, Lucie Kušnírová, Michaela Učňová, Radoslav Zíbar, Markéta Vyšínová, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Josef Kušnír. Česká televize 2018.